Takže ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude na hru The Sims 4 už třetí díl. Takže já to jdu zapnout a holky potřebují do práce. Budeme se o ně muset postarat. Asi běžte všichni do práce. Ty potřebuješ... Nepotřebuješ na záchod. Nevím, proč ona na záchod, když nepotřebuje na záchod. Každopádně ty by se měla stávat. Měla by si vzít zbytky. A tohle budu muset asi upravit. Protože to furt blbne. Furt. Aha, ona už vyráží do práce. Tak jo. Hele, jestli se teďka nebude moc koukat na televizi, tak to asi upravím a ozvu se vám, až upravím ten obyvák. Grace, ty potřebuješ do práce. Dobře. Jdeš? Nebo nejdeš? Jdeš nebo ne? Běž! Ježiši, ona se sekla asi. Utíkej do práce. Tyler, teď se kouká na tu televizi, tak nevím, co je tady vždycky za problém. Strašně štěká ten pes. Hej, co se jí stalo? Hej, resetno, jo? Reset Sim Grace, ona se jmenuje jak? Brown. Tak, reset. A jdi do práce. Tak, super. Sice přijdeš trošičku pozdě, ale nevadí. Dávám mu to. Takže ty se koukej na televizi a musíš taky do práce. Chudák ten pes, ok, já vím, my se ti budeme věnovat. A počkám, než někdo přijde z práce. Článek v časopise. Simík Taylor dostal od časopisu Business století možnost napsat článek na blog. Sice je to zajímavá příležitost, jak se zviditelnit mezi fanoušky biznesu, ale možná se to tak úplně nebude líbit kolegům. Buď si získá slavu a přijde o postup v kariéře, tak to odmítneme. Jakože slavu zase tak nepotřebujeme. Potřebujeme se postarat o Grace a to fakt hodně rychle. Takže si pojď vzít nějaké jídlo, pojď se koukat na telku. Za chvíli přijde Ashley a ty strašně smrdíš, takže se pak musíš osprchovat a zapnout sušičku. Nebo... Čistota použitá. Aha, takže to nepatří do sušičky, ale do pračky. Koukej se na televizi. A my to máme výborný, ale potřebujeme tohle. Takže potřebujeme dosáhnout druhé úrovně dovednosti výzkum a debatování. Tak to zkusíme v tomhle díle. A Ashley je doma. Takže může se stavit. Hele, teďka se to úplně nehodí, protože Ashley je taky celkem v prčicích. Dej si svoje normální oblečení a dívej se na aktuální stanici. Hele, nějak je spravíme, protože obě tady mají nějaký červený potřeby, ale myslím si, že to bude v pohodě. Za chvíli přijde ještě Tyler z práce a ty hrozně smrdíš, takže si pak budeš osprchovat a máme plný koš na prádlo. Takže se nějak postaráme o rodinku, nebo o rodinku, no tady ty semíky. A dobrý, běž. Jim chybí hodně ta zábava, tak se koukejte na tu televizi. Ježiši. Tak, ať to máš aspoň zelený nebo žlutý, pak budeš muset tady uklidit všechny tady ty talířky. A je vedro, takže byste mohli pak na koupaliště, ale na to teďka úplně asi není čas. Tyler přišel z práce, povýšení na pozici ořezávač tužek. To je výborná práce. Pojď si dát taky jídlo, dívat se na aktuální stanici. Super. Tak, ty pojď na záchod. A ještě někdo volá, ahoj, nechci se stavit. Hele, teď nás neštve, prosím. Protože na tebe prostě nemáme čas.
Hej, podle mě už v té ledničce moc nic nemáme. Dívat se na televizi, budu muset někdo uvařit. Jedna porce, tři porce, no. Takže ty mezi tím něco uvaříš. Já si srandu. Pojď dát hlavně věci do pračky. Protože z koupelny se stává atomová bomba, co jste tady s ní udělali. Takže prohledat kapsy, třeba tam najdeš něco. A všechno to pak dáš do pračky. Ty máš zase hlad. A každopádně pojď vařit, musíš něco uvařit. Co uvaříme? Fazole s párkem můžeš uvařit. Ježiš, dát přednášku o olizování z kaluže. Tak, nějaké peníze nám to dalo. Dát do pračky. Prádlo dát do pračky. Ty potřebuješ se taky vykoupat. Ani máš všichni strašně malou tu zábavu. Takže si něco udělala, pojď si vzít fazele a pojď se koukat s Tylerem na televizi. A tak, vyprat prádlo, pojď to tady opravit. Co ti je? Co to bylo za zvláštní jídlo? Ježiš, ty jsi tak vybíravej. Můžeš být rád, že jsi rád a jsi hrozně špinavý. Takže se mezi tím koukej na televizi, dokud Grace neodejde z koupelny. Budeš se dívat taky na telku. Trošku to zrychlíme. Tak, dobrý. Pojď to tady vytřít a pojď se osprchovat. Co ty? Ashley, to taky potřebuje koupelnu. My jsme potřebovali dvě koupelny, ale na to nemáme jako prostředky. Takže nemůžete být jste tak rozmazlení, no. To by tam vadí ten pes? Ježišmarja. Já doufám, že to nahrává to Sims, protože to by bylo blbý, kdyby to nenahrávalo. Tak, super. Jseš prase. Dosáhnu druhé úrovni ve výzkumu a debatování, takže procvičovat debatování. Ty se díváš na televizi, ale to se nedíváš zítra. Takže pojď to odnést všechno a můžeš jít spát. Jo, tohle tvé místo. Já nikdy nevím, koho je ta postel. Ty se osprchuješ, rovnou vyndáš věci z pračky. Tak. To bude nějak strašně dlouho trvá se osprchovat. Já jsem za 5 minut hotová, se tam sprchuješ snad hodinu. Tak, ještě se zašpinil, no výborně. Vyndat prádlo dát do sušičky. A tohle už teda taky smrdí. Prohlad kapsy, prádlo dát do pračky. Usušit prádlo. Půjdeš na záchod. Ashley tady procvičuje ty. Pojď spát. Ty mezi tím tady dáš ty věci do pračky a do sušičky, zapneš to všechno, zapni i tohle, vyprat prádlo a pojď spát. Já s tím pejskem si chudák nikdo nehraje, ale... Aha, my ho musíme pustit. Dát povel, vykonat, aha, on sám jako nepůjde ven. Dobře, tak ho pustíme ven. A půjdeme spát. Já se vám ozvu, až se někdo zbudí. Tak, pracovat z domova. Pozdravím Grace. Tak, ty půjdeš do práce. Takže pojď si vzít nějaké zbytky. Ještě potřebuje na záchod. Připravit právní úkon, setkat se s potenciálním klientem. Dobře, takže to dneska všechno uděláš. Musíš to umít, musíš se osprchovat.
Proč jsi nešla... Proč jsi šla na ten záchod? Čekala se počura. Tak tohle toho můžeš taky dojíst. Dojezi zbytky. Tak, pojď to uklidit. Tyler. Tak, pojď vstávat. Vem si zbytky, pojď se dívat na televizi. Neměla jsi to umít náhodou, jakoby? Ach jo. Měla to umít a neuměla to. Když se dívat na televizi. Ona se počula. Co na to říct? Děláš si srandu, teď jsi osprchovala. Jo, tak to umí a pak se osprchuješ. Ach jo. Fakt, tohle to. Jíš? Ještě to vůbec nepřidává. Žádný jídlo. Musíš do práce. Utíkej do práce, ty to tady teďka vyšuruješ všechno. Vytřít, osprchovat se. Tak, pojď se ho tady obejmout. Hladit. Poznat. Vezmeš si zbytky a půjdeš se koukat na televizi. Já to zrychlím, protože jí to teďka bude strašně dlouho trvat, ta hygiena. Ježišmarja, to musím vždycky dát takhle vedle, jak to nemám úplně přesně před vchodem. Tak, hotovo. Zmeškaný vlak domů. Jo, to už jsme měli, společně se svést domů. Vylepšení výkonu. To už bylo v minulém díle, ono se to někdy opakuje, tady ty věci. Se s ním pomazli. Jo, a ty musíš dělat teďka ještě do toho. Musím vás zapomínat, že to nemáš věci, které musíš dělat. Připravit právní úkon. Tak to asi na počítači se dělá. Nevím. Zjistíme to. Právní kariéra, jo, tady. A s tím potenciálním klientem to musíš asi někoho potkat tady na ulici a někdy se s ním povídat, nebo nevím. A to jídlo máš kde? To jsi nějak zapomněla. Tak to pojď připravit a pak se tady dodíváš. Ono je možná lepší, když půjde do té práce, protože tady to stejně jako jí zabere strašně moc času, když musí dělat tady ty věci. Takže možná lepší, když pracuje na mé práci a ne z domu. Protože takhle je to na hrozně dlouho. Hele, přemýšlím. Jo, tohle bys měla zasadit teda. Ty to dodělej. Výzkum a debatování. No, nějak to uděláme. Takže dneska bych, nebo ne dneska, ale v tomhle díle bych chtěla udělat tu letní party, tak uvidíme. Ty musíš zasadit ještě tady tohle. A... Tak, pojď si dát jídlo, pojď se k tomu pustit nějaký seriál nebo film. Za chvíli má nám přijít Grace, takže Grace se půjde ospršit, co přijde, každou chvíli. Tak, hezky se najez. A budeš to zasnít, tady ty věci. Tak, Grace přišla domů. Pojď se osprchovat, pojď si taky vzít, tady si můžeš vzít fazele s párkem. Dobře. Jano, ti tady to moc nedává, jako bys ještě potřebovala jíst. O, mně se líbí strašně tady oblečení. No, v šatech zahradníček, no co se dá dělat. Tak, ty se vysprchuj. A pojď si dát nějaké jídlo a koukat na televizi. A pak bys měla...
dosáhnout druhé úrovně v dovednosti výzkumu a debatování, což na dvojce. Takže dáme procvičovat debatování. Za chvíli, hele, tady máme nějakou odpadková rostlina. Aha. Aha, to je z toho hovínka, co jsem tam dala, si myslím. Tak, pojď to zalít. Chci si ještě setkat s potenciálním klientem. Můžeš třeba vzít tady Grace. Setkat se s potenciální klientkou. Jo, můžeš, tak nebudem nikoho hledat na ulici. Vezmem to tady na naše spolubydlící. Tak Pavel vykonat potřebu venku. Pojď se jí zeptat, nebo se s ní jakoby setkat s potenciálním klientem, ať dostaneme peníze. Brand hacking, hele, ale můžeš hodně, to je jedno. Už to udělala? Jo nebo ne? Si přemýšlí. Nebo se sekla. Ukáž, všechno ok. Hele, jsi v pohodě, Ashley. Já to možná zkusím uložit. Aha, mazlíček sami se naučil čurat venku, takže on to neuměl, tak teď ho aspoň nemusíme furt tam naklikávat, ať jde čurat. Tak, super. Pojď se setkat s tou potenciální klientkou. Dobrý. 81 simoleonu dostala? Děláte si srandu? No, tak to nemá vůbec cenu být doma. Tak pojď se zatím povídat s Brentem. To ani neznáš, aha. Tak přátelské představení. Aha. Tak, dobrý. Podívejte se na tu televizi. Přišel Tyler. Takže ty se pojď taky najíst. A počkej, vem si ty fazole. Milovník psů má vlastnost, takže... Takže se pojďko, a nějak blbnou ty vlasy. Tak pojď procvičovat debatování. Ty se dodívej na televizi. A pojď na záchod a půjdeš uklidit prádlo, dát věci do sušičky. A půjdeš také procvičovat debatování. Vyndat prádlo a dát do sušičky. Vyčistit sítko na žmolky. A usušit prádlo a pojď procvičovat debatování. A Tyler si tady povídá, jak on se jmenuje, Brent? Brent. S Brentem. Máte tady už zase tolik talířků. Všechno to budeš prostě uklidit. Tak si povídej. Dosažena druhá úroveň, výborně. A pojď něco uplést, dlouho jsem plést ponožky. Co upletem za ponožky? Aha, tady ty jsou zamčené. Aha, oni jsou všechny zamčené, takže můžeme plést jenom, se špatně, jenom plést čepice? Teď jsem mimo. Můžu něco plést? Aha, to můžu plést. To tam bylo jako zamčený, tak jsem myslela, že nemůžu. No, ty se tady povídáš. Ty už máš druhou úroveň, výborně. Pojďte tady všechno, nebo tak to uklidí Tyler, ty si pojď tady povídat.
Taylor se nedívá na telko. Tak, pojďte tady uklidnit všechno. Pojď se osprchovat. Ty mezi tím pleteš. Hezky to upleť. co tady ještě můžu udělat? A ty máš všechno splněný. Kytičky jsou taky v pohodě, tak dobrý. Ty, co se osprchuješ, pojď si hrát. Hej, zase tu máme hovínko. Nebo pojď se koukat na televizi a ty si budeš hrát se psem. A teď nevím, kde máme psa. Kam se nám stačí? Tady. Poznat, mluvit, hladit, obejmout. Ježiši, co jsme nechtěli vidět? To jsme nechtěli vidět. Hej, to ti nějak strašně dlouho trvá. Aspoň nějaké ponožky. Pletací projekt dokončen. My to můžeme dát na to plopsy, nebo jak se to jmenuje. Nabídnout na plopsy. A tohle už někdo... Aha, to už někdo koupil, dobrý. Takže to koupil. To už někdo koupil za 63 milionů. Flirtující. Včelí vosk, který máme, můžeme to prodat za 16 milionů. Tak to uděláme, protože včelí vosk nám je v celku k ničemu. Pojď zkontrolovat včelky. Použít postřik proti škůdcům, zpřátelit se s včelami. Zpřátelit se s včelami. A. Ty pojď spát. Grace, ty pojď taky spát. A Tyler se zpřátelí ještě se včelama a bude taky spát. Sebrat včelí vosk. Tak já myslím, že dobrý. Takže pojď taky spát. No a další den chci, aby šli na koupaliště, ale oni asi ještě všichni jdou do práce, já se mrknu. Jo. Jo, všichni jdou, takže až se zbudí, zase s vám ozvu. A jít do práce. Pojď se rychle najíst, ty půjdeš taky do práce. Ty se pojď taky rychle najíst. Tyler půjde na záchod. Jan furt čtěká, jako můžeme nějak odnaučit. Jo, dobrý, můžeme. Takže mu dej tady přednášky, ať se něco naučí. Už chce, aby vyrostl. To s ním budeme chodit ven a můžeme ho učit nějaké povely a bude to lepší. Tady má nějaké hračky, nevím, proč si s nima ten pes nehraje. Nevím, jestli jako mu nevyhovujou, nebo co, nebo proč. Tak, ty tady jsme s tím umít, konečně. Konečně jste naučili to umít. Uklidit zkažené jídlo. A máme už tady jenom ty fazole. Takže taky něco uvaříš, třeba to s vajíčkem, holky jdou do práce. Ty něco uvaří, jestli se vůbec stíhneš teda najíst, já jsem zapomněla, že máš dvě práce. No tak se asi nestíhne najíst, nevadí. Aha, takže to necháš na sporáku, výborně. Ještě tady vyhoříme, no to je skvělý. Ach bože. Tak, Grace je doma. Ano, má vždycky strašně hezké oblečení, jak je ta učitelka. Tak to musím říct, že fakt ty učitelky, ty jim udělali moc hezké oblečení v tom sensu. Hele, tak to pojď dodělat, tento s vajíčkem. Aha, ona to nemůže dodělat, protože to nezačala. Taky blbost. No, tak aspoň si vám ty fazole. Pojď se k tomu koukat na televizi. Oh, ona byla povýšena. Grace byla povýšena na učitelku. A dostala učitelský stůl. Tak to asi nepotřebujeme, tady žádný, tady ty věci. To aspoň prodáme. Musíš zase ten výzkum a debatování.
Podíváme se. Hele, už nám tady něco roste. Tady ještě budu muset něco dát. Jo, přišla Ashley. Ty se pojď osprchovat, pojď na záchod. A ty jsi taky na trojce. Vyplnit soudní dokumenty, dosáhnout třetí úrovně dovednosti. Výzkum a debatování. Ona byla taky povýšená. Byla povýšená na asistentku právní firmy. Dobře. Takže byly obě dvě povýšené, mají skvělý den. A dneska bych chtěla udělat tu party. I když... víte co, uděláme to jakoby zítra. Jakoby u nich zítra, v sobotu. Protože to budou všichni doma. A nebudou prostě tak v prčicích z té práce. A koupil se to někdo už na plopsy? Ne, nekoupil. Ale pojď plést další oblečení, plést ponožky, třeba nějaké pastelové. Hej, on se furt chce stavovat. No, zajímavé. Já až přijde Taylor, tak musí dodělat ty vajíčka, nebo co to tady dělám, jsem zapomněla. Tou s vajíčkem. Tak, Tyler, hej, on chodí, ale nějak strašně pozdě domů. Třetí dovednost pletení, výborně. Aspoň to dává zábavu, když už nic. Hej, neotravuj nás. Stačilo. Tak, aspoň jsme trošku spravili. Už nejsou všichni tak... jsou všichni celkem v pohodě. Já nevím, proč chodí pozdě. Proč chodí tak strašně pozdě domů. On je ten ořezávač tužek, pak bude kompetentní úředník. Ale to mě zajímá, co je tady ten bílý výjimeček, jako co v té práci vůbec dělá. To nevíme. Takže nevím, no. Tak dívej se na televizi, pak půjdeš spát. Ty spíš tady. Ty to dopleť, dáš to zase na to plopsy. Nabídnu na plopsy. Pojď se osprchovat. Pojď použít toaletu. Dívej se na televizi a teda, když on ti chce asi ten brand. Takže Ashley se bude teďka poslední dobou jako bavit s tím brandem a vybudeš si nějaký třeba kamarádský vztah. A ty máš celkem malou společenskost, tak to pak budu muset nějak napravit. On přijde už někde teďka. Velmi nervózní, jako z čeho? Zoufalá touha po zábavě, nedostatek cvičení. Hele, tak to ráno dokončíš, no, ty vajíčka. Jdi tak strašně pozdě domů. Ty půjdeš spát. Ty jsi to rozbila. Tak to nemá ani cenu, že jo, to opravovat. Teda opravovat, vytírat. To někdo opraví zítra, no. Ach jo. Hele, ty se rychle dokoukej. A víš co, vstávej, ještě to opravíš. Tak to vytřeš. Že někdo ráno bude chtít jít určitě na záchod. Hej, tady prostě... tady je ta odpadková rostlina. Co tady za kočka nějak? No, takže to oprav, prosím, pěkně. A to by vadí tele... ne, ty potřebuješ čurat. Hej, Alešek ses naučil jít na záchod už, ne? Tak to už na tebe nemusím naklikávat, jakože... hej, mu asi vadí, že se s ním nehraje s tím psem. Už mu tady máme opíra. Vypadá to, že Madliček se mi se něčeho bojí, aha. Tak ho uklidni. Takže nějak uklidnit, obejmout.
Kozna, ptát, pamusek. Tak se s ním pomazli. A ty pojď, ježišmarja, tady je úplná potopa. Ty pojď spát. Tak, Ashley je vzhůru, strach z bouřek. Hele, to je v pohodě, to ti nic neudělá ta bouřka. Pojď na záchod, budeš vařit. Hele, dneska jsme chtěli mít tu letní party. Tady není nic na jídlo, takže musíš něco uvařit. Hej, mně přijde, že teďka poslední dobou furt jako něco vaříme. No. Tak se nebyť s roztopeným sýrem. A zničila se nám tohle, protože to v dešti nevydrží. Takže dneska jako bude pršet, jo. Bouřky, aha, to je skvělý, to je úžasný. Třeba když jsme chtěli mít dneska letní party, tak prostě se nám to zkazí, ještě si zaslinila tady. Umyvadla. Tak. Hele, žádná rvačka v sousedství, to prostě nechceme. Vyhodit, mít. Ale nemůže, aha, kvůli tomuhle. To dáme na stranu. Oh, bože. Tohle chodím teda za vás, vy prasat, asi po sebe nemusíte uklízet. Tak. A potřebujeme něco uvařit, takže něco uvaříš. Ty tady umýváš, výborně, půjdeš na záchod. A půjdeš si taky něco dát. Taylor ještě spí. Už taky vstávej. Ty pojď hlavně prosím tě dovařit tady tohle. Se pojď k tomu koukat na TV. Tak, pojď si taky vzít porci. Pojď si taky koukat na telku s Ashley. Vás opět jméno. A pojď si s ní povídat, protože ti chybí společenskost. Stěžovat si na rvačka v sousedství, probírat zájmy. Z radosti den. Taylor je vzhůru, pojď se osprchovat, pojď na záchod. A. Prodat med, sebrat včelí vosk. Pořád štěká ten pes prostě. Dej mu přednášku o štěkání. Dej mu přednášku o štěkání, protože to mě úplně štve. To je štěkání. Tak my si trochu povídejte. Tak, pojď ho zeřvat. Ať se naučí už neštěkat. Pojď na záchod. Tak, super. Dosáhnu třetí úrovně to. Hele, ještě si koupíme tady nějaký semínka. A nebo tam dej třeba banán. Vyrostujeme tady banánovník. A pojď to zasít. Je to mě celkem štve, že jsou bouřky, jsem chtěla to letní kino udělat a vypadá to, že asi nic, no. Pojď to odnést. Tak, ty to pojď dodělat, on to furt nedodělal, ty. Já ty si srandu? Proč to nemůžu udělat? Ne, tak to nejde asi. Ach bože, takže to může jedně tak vyhodit, tu pánvičku. Já to vyhodím, no jako co se... To nejde ani vyhodit! Bože. Tak, ty se pojď... Víš co, pojď se seznámit líp s Tylerem. Rozradosti ten, mluvit o teple. Ty pojď procvičovat to debatování. A Tyler pak musí... Musí to, hele, přemýšlím, že bychom si koupili nějaké cvrčky nebo něco.
Bylo to, myslím, že v ekobydlení. Ekobydlení. Tady. Tam všechny produkty. A někde by tady mělo být nějaký cvrčci nebo něco. Nevím, kde to tady je. Kde to tady může být? Tady, ne. Tady, Mizí farma. Aha, takže to je na hmyz. Hele, tak víš co, já to tady dám někam. Dám to tady kevčan, nebo víš, to dám tady takhle stanu. Nevím, jako co to pořádně... A jo, jo, já tady si vlastně můžu to... Buď chovat brouky, červy nebo cvrčky. Chovat brouky, prskavce. Takže mi tvaření, ale neplachuji. Takže budeš chovat cvrčky. Ale až přestane pršet, tak bych udělala to letní kem, protože bych to celkem chtěla jako udělat. Ty musíš taky procvičovat debatování, takže jsi popovídala. Pojď procvičovat debatování. Ty jsi chtěla natáčet na YouTube, takže se podívat chvíli na televizi. A máme kolik simoleonů? 4000. Já zkusím najít to na YouTube a ozvu se vám, protože to budu hledat asi dlouho, než to najdu. Takže jdu vám představit zahradu, kterou jsem vytvořila. Ani jsem nečekala, že ji vytvořím, proto jsem vám nedala vědět. Ale nakonec jsem si říkala, že když máme tolik simoleonů, tak toho využijeme na zahradu. Takže vás provedu zahradou. Máme tady takový zahradnický koutek, tomuhle se bude věnovat. Uvidíme, jestli Ashley nebo Grace, to ještě uvidíme. Zatím k tomu pouštím Ashley, ale Ashley se bude věnovat asi YouTube videím, k tomu se hnedka dostaneme. Pak tu mám teda to domácí kino, mně se strašně líbí tady ty lampionky. A trošku jsem upravila tady to posezení. Pokračujeme dále, tady máme takovou pergolu. A tady máme teda popcorn ještě na to domácí kino. A tady máme pro psa nějaké věci, on to stejně nepoužívá, ale třeba až bude dospělý, tak to používat bude se s tím hrát, uvidíme. Tady jsem přidala další, tady tu hmyzí farmu, dáme tam třeba nějaké brouky nebo žížaly, nebo nevím, co tam je. A tady máme takovou kničku, jenom tak random, ještě něco jsem tady chtěla dát, nějaký bazén nebo tak, ale máme 400 simoleonů, takže to nám úplně nevyzbyde. Ale líbí se mi, to je takový pěkný. No a musela jsem zaimprovizovat, protože jsem zjistila, že teď vám ukážu, co to je, videostanice. Tak ta nejde dát do toho, na ven, prostě nejde dát ven. Takže jsem to musela dát k Tylerovi do pokoje, zatím provizorně, snad mu to vadit nebude. Takže Ashley se bude věnovat tady těm videím a uvidíme Grace teda pletením, to má tady. Uvidíme, jestli to zahradničení, komu to přenechám, to ještě uvidím, můžete psát dolů do komentářů, pro koho se vám to hodí víc. Takže jdeme hrát. Furt prší, takže tohle budu muset nějak pak opravit. Ale Grace teda může zatím začít zahradničit. Koupit semínka. Tak koupíme nějaké bylinky. Děkujeme za objednávku. Otevřít balíček semínek. A dáme to semka teda. Víš co, tak to přenechy možná té Ashley, když už jsme nechali Ashley to zahraničit. I když, hej, já nevím, já jsem strašně nerozhodný člověk, já jsem Baron, ale měla bych být váha, protože k tomu jsem fakt nerozhodná. Ale možná se mi hodí žikys na to zahraničení, tak pojďte zahraničit. A ty pojď zkusit natočit nějaké tvé první video. Natočit video. Počkejte, přizpůsobit světla. Chladné a mlhavé. Ou, oh, tak to asi nechceme. Vlažné, to je moc žluté. Jasně zářivé, tohle je možná lepší. A natočíme video. Zkrášlovací tety. Takže pojď natočit video. A hej, ono začalo úplně extrémně pršet. Ty pojď tady chovat teda červy. Tady chováme... Tady, aha, tady budeme chovat třeba cvrčky.
prodat met, stočit. A jo, no tak to rovnou prodáme, met nám je celkem k ničemu. Spřátelit se s včelami. Neutíkej domů! To zvládneš, ježišmarja. No, strašně se mi líbí ta zahrada, 54 se malem, za to máme. A žihodlo, nevadí. Tak, kde máme pejska? Půjdeš si hrát s pejskem, pozná. Ty natáčíš video, ty jsi utekla rychle domů. A zasila jsi to aspoň. Všechno jsi udělala, jo? Teda žádná květinka nic nepotřebuje. Ty pojď uklidit prádlo, pojď se trošičku osprchovat, jsi rychlou sprchu. Takže natáčí video. Slyší ti to. Takže ty si pojď rád s pejskem. Mě by zajímalo teda, kdy vyroste. Nevím. Já mám teda zastavené stárnutí, takže možná to platí i na psy a nevyroste nikdy. Protože si myslím, že už by vyrostl. Jo, takže uvidíme ještě. Hele, co s tím? Hele, on může pokračovat, dobře, takže pojď pokračovat. Ty jsi tady nadělala nepořádek, pojď procvičovat to debatování. Tohle si ještě nikdo koupit nechce. Tak to nevadí, no, co se dá dělat. A pojď možná uvařit ještě něco. Vařit. Co budeme vařit? Hovězí rámen můžeš uvařit. A pak budeš ještě teda se samým vejmout, poznat. Já si myslím, že ten pes nezastárne, když mám zastavené to stárnutí. Takže ho budu možná muset to udělat já, aby zastárnu. Hlavně, abych vás informovala, že dědeček kamaráda vašeho nevlastního prabratrance z druhého kole neskonal a z nějakého důvodu vám zanechal ohromné jmení. Přijmete ho, za jakých podmínek? Vychytralé. Dostali jsme peníze. To jsme se zeptali, za jakých podmínek, takže máme o to víc peněz. Tak, ty už máš skoro dotočené video, to budeš taková jutrka. Video s kosmetickými typy. Jo, tak takhle bych to nechala. Musí ho nějak sestříhat? Nebo to už jako je všechno? Jo. Nahrát video. Upravit video. A v jaké kvalitě? Nevím. Tak ho nahraj. Hele, Brente, teďka za tebou nepůjdu, ale si chceš jít za náma, se stavět, tak rovnou můžeš. Mizerná, no, tak to rovnou vyhodím, to jsi nikdo nebude. Potřeš na záchod. Potřebujeme, aby šlo si to, protože někde jinde. To potřebujeme koupelnu, takže pojď na záchod, pojď se osprchovat. A ty pojď teda udělat nové jídlo. Zkus, no ten hovězí ramen, nevím, jestli ti to ještě dávat. Máme tady nové jídla, takže zkus nachos se salsou. Doufám, že to zase nebude kvalita mizerná. Já se nemůžu vynadívat z té zahrady, dejte mi schválně vědět dolů do komentářů, jak se vám ta zahrada líbí. Já to uložím pro jistotu, protože se bojím, že mi to spadne. A doufám, že to natáčím. Tak. Mohl by si někdo projet na kole, to tady jenom tak jako stojí, nikdo na něm nejde, ale tak teďka je hnusně, no, tak je pravda, že teďka asi nepotřebujeme, aby se někdo projížděl na kole. Ty procvičuješ debatování, potřebuješ třetí úrovni a ty seš na, ani ne v polovině, dobře. Vzdělání máš na trojce, tak to je fajn. Ty se dosprchuje a musíš zase udělat tady prádlo, takže prohledej kapsy. Vím, že to není... A já to ještě naříču.
že to nebude mizerná kvalita, to bylo fakt špatný. A dívat se na nějaký film, dívat se na vesmírné války můžeš. Obyčejná, no tak aspoň obyčejná, když už ne, vynikající. To se ještě dají. Hele, máme tady novou sousedku, nebo ne, to není sousedka, asi jenom se přišla za náma podívat. A vypadá celkem fajn, takže hej, vy byste se k sobě hodili. Takže byste mohli být nějaké nejlepší kamarádky. Já vím, že ti vadí ten déšť, ale nejsi z cukru přece. Mluvit o teple, zeptat se, jak se má. A trošku se tady seznámíš. Probírat stres. Se koukej na televizi. Ty pracuješ furt to debatování. Tak jdeš na záchod, tak to prádlo uděláš ty, no. Dát do pračky. A půjdeš se najíst. Ale můžete jít klidně holky dovnitř, jakoby nic neříkám, ale jestli chcete stát v tom dešti, jsem zamotala jazyk, jestli chcete stát v tom dešti, tak vám v tom nebráním, že jo. Někdo tě bol, teď už tě někdo nevolá. Tak super, trošku, nám to zhořelo? Bože můj. Tak pečeva, tady máme svrčky, tak tady budeme mít ty červy. Hezky o ně pečuj. A prostě dostaneš žihadlo. Jak se tam objevily ty vosy? Zdravím sousedě, není to náhodou zvuk něčeho rozbitého, jejda, nepotřebujete s tím pomoci, já se totiž v kutě svý celkem vyznám. Já to bys byla hodná, že bys nám něco opravila. A, tak se pojď seznámit i s touhle sousedkou, protože to se nám bude určitě hodit. Hraje si Míky. Hele, klidně můžeš, rádi tě přivítáme. No videa. O, někdo si chce koupit tvé ponožky. Poslat na plopsy. Aha, no, ale to nemá asi cenu to dělat, no. Děkujem moc, ale nemá to cenu. Tak, můžeš taky pečovat. A on je nějakej na svůj. Já už mám všechno práci tady praktickou, o prakticky hotovou, co kdybychom si popovídali. Hele, klidně, že jsi nám, no, díky, že jsi nám to opravila, každopádně je to zase rozbitý. Nevadí, ale ceníme si toho, že jsi přišla. Hele, byla den taky za náma, tak si pojďte povídat všichni. Tak, ty se koukáš. Tak, pojď si vzít nějaké jídlo a už vysílám celkem dlouho, takže budu asi končit. A ještě, on se jde sednout. Ne, už jsem myslela, že přestalo pršet a nepřestalo. Pojď se koukat, prosím tě, na televizi. Máš taky hlad. Vzít si zbytky. Úspěch na plopsy. To je super. Uctivé představení. Ty se taky můžeš jako trošku seznámit. Vy dvě byste se zase k sobě hodili. Kluci jsou tak jako stejný. Ona je mistrovská tvůrkyně. Aha, tak to je dobrý. To je dobrý. Tak si s ní trošku popovídej. Ty nám věnáš odpadky, díky moc, Belo. Když se kamarádi se sminkou Grace Brown, je opravdu fajn. Hele, ta... Aha, to není kluk. Já jsem si celou myslela, že to je kluk. Aha, sorry. Tak to... A já, že ten kluk po nás určitě jede. A ona je to holka. A tak může po nás jet i holka, že jo, ale... Oh, tak to jsem se chtěla až na konci díle. Na konci dílu.
No, nevadí, nevadí. A pojď se pročítat debatování. I když víš co, pojď něco uplést. Plést objekty. Plést obaly na poštovní schránce. Můžeš nám klidně něco uplést. Oranžová poštovní schránka. Levandulová poštovní schránka, tak to upleť. To si dokonce i necháme tady na poštovní schránku. Co můžete bavit, když jste tady vedle sebe? Stěžovat si, kolik to všechno stojí. Hele, a my máme tady ty akční plány, takže se pak podíváme na ty akční plány. To byl zase nějaký dodatek, myslím, že ekobydlení to byl dodatek, ale celkem mě to štve někdy. Jakože tam jsou takový debilní věci tady v těch akčních plánech, ale zkusím na to nějak zahlasovat. Ono má celou dobu pršet, tak co to je, jo? To asi neuděláme žádným prostě letní kino. Aspoň nám to vzali jaký kino, tak aspoň něco. Svěrat dovednost zpěv. A vy tady zpíváte spolu, tak to je hezký. Pojď na záchod, ty se koukej na tu telku. Tady pleteš. Hele, možná nakonec bych teda udělat ty akční plány, ty. Hlasovat o akčních plánech sousedství. Tak, máme pro všechny milovníky jídla, dobrý. Podpora scénického umění na hudební nástroj, to nepotřebujeme. A to taky nepotřebujeme, to taky ne, nosíme pytle, to určitě ne. Hele, tak můžem klidně udělat. Můžem klidně udělat tady tohle. Tak. Tady to rozhýbejte své tělo. Pojď tady mezi tím vytřít, ty se pojď mazlit. Obejmout. Hladit. Hele, tak asi ho budeme muset nechat vyrůst. Zajímalo by mě, jak si vede tvoje video. Vlog s milostnou, tak to natočí rychle. Aha, tak už nemám milostnou náladu. Natočit video hodnocení produktu. Kosmetika, ono bude youtuberka ohledně kosmetiky. 3 prav se pořádně. Tak já jsem si jenom vyfotila na miniaturu. Uvidíme, co z toho použiju. Už to máme banány. A já jsem se nepodívala, to je období léto, roční období podzim. Aha, no tak to nám asi na to. Léto, podzim. Správné roční období, dobře, a léto. Tak to nám moc teďka nevyroste v létě, ale to nevadí. Teda točí to video. Ty to teda pojď uklidit. Mám tady chovínko. Dáme tady k téhle kytce. Tady, tak. pojď to umít. Tak, ty jsi už to dopletla. Můžeš to jako... Aha, takže to prodáme. Tohle prodáme. Necháme si tady tohle. Tak, super. A pojď asi spát. Chris bude spát. Ty ještě možná pojď převléct se. Prodat med. Hele, už nám tady lezou. Fuj. Můžeš o ně pečovat. A půjdeš spát, protože ona tady natáčí, nemůžeš jí lézt do záběru, chápeš? Musíš být někdy jiné. Už zase utíká. Já chápu, že tě ta bouřka prostě, že se jí bojíš, ale musíš udělat nějakou práci. Tak, rychle to dotoč.
dojem z recenzí, takhle to klidně necháme. Nahrát video. A já nevím, jak se ty videa jakoby vedou. Zveřejnit aktualizace, reagovat na komentáře, propagovat stará videa, studovat trendy, osvědčit dovednost produkce médií. Aha, tak to má i svoji vlastní dovednost. Tady si pak můžeme dokoupit nějaké věci, ale to dokoupíme když tak příště. Pojď na tohle, na toaletu. Ty mezi tím tady pečuješ od svrčka, jak to bere do toho, ne, to je nechutný. Tohle právě teď letí blinkářství, recenze kosmetiky, upeří tradice, sebevědomý blog. Aha, takže to bude možná lepší, když já se vždycky prostuduju ty trendy a pak až začnu něco natáčet. Dobře, tak pro příště budu vědět. Flirtující, a ty pojď spát. A někoho tady máme, ale jakoby otravovat nás o půlnoci, to není úplně skvělý nápad. Děkuju moc, že jste sledovali tohleto video. Pokud se vám líbilo, dejte like, určitě mi dolů do komentářů napište, co byste rádi viděli. V dalším dílu The Sims 4 já jsem schválně nedávám žádné secret slovo, ať se můžu prohlídnout všechny ty komentáře pod tímhle videem, nějaké ty milostné vztahy a tak, to nějak spolu ještě vymyslíme. Ale zatím se mi to líbí takhle, že tady nějak neřešíme nějaké vztahy, ale teprve se jim rozjíždí různý kariéra a tak. Takže tak, mějte krásný den a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!